die in tom našem hospitálu. Tak je. Takže dobrý den, já bych vás ráda přivítala na debatě, která se bude týkat smluv TTIP, CETA a TISA. A tedy o tom, co nás v budoucnosti čeká ohledně těchto smluv. Takže vám tady pošlu seznam účastníků, kdybyste ho mohli každý podepsat. Tak a nejprve vám stručně řeknu k tomu, co se tady dneska bude odehrávat. Potom dostanou slovo jednotliví řečníci a poté nastane diskuze, takže dobře poslouchejte, připravujte si dotazy, aby jsme co nejlíp zužitkovali ten čas. A to, že tady máme dva experty znalí tématu, kteří nám mohou situaci dobře objasnit. Takže stručně k tomu, co se děje. 15. února byla schválena smlouva CETA Evropským parlamentem. A teď se teda jedná o to, že každá členská země Evropské unie musí schéma schválit tuto smlouvu. To samozřejmě nese dobré i špatné ohlasy a počítá se s tím, že v určitých zemích Evropské unie dojde k protestům. A naším úkolem tedy bude věnovat se otázkám, co to je CETA, co to je TISA, proč je TTIP téměř totožné s CETou a jak bude zřejmě probíhat přijetí smlouvy CETA v České republice. Takže já bych nyní ráda předala slovo Jiřímu Štegovi, který je asistent europoslance Jana Kellera, je z expertního týmu Ministerstva průmyslu, ekonom aktivista, který nám představí ratifikaci smlouvy CETA a smlouvu CETA obecně. Dobrý den, taky vás vítám. My jsme tady v takovém počtu, který umožňuje více diskuzi, takže já bych si dovolil spíše načrtnout základní obrysy a nechal bych podstatnou část na tu interaktivní výměnu názoru na problematiku CETA. Co to je CETA? Comprehensive Economic and Trade Agreement mezi Evropskou unií a Kanadou. Zajímavé je, že ten comprehensive vlastně anglicky znamená teda úplný, ale taky vyčerpávající, jo, což pro řadu z nás je už vyčerpávajícím bojem. Já bych na úvod možná ještě doplnil, že jsem také členem panelu Evropské komise k mezinárodním smlouvám, což mi dává možnost nahlédnout do střev, kterýž to pohled mě pochopitelně děsí. A teď už bych přešel k té CETě samotné. Začal bych od Lisabonské smlouvy, která upravuje vlastně chování Evropské unie a jednotlivých států v ní, kteráž to vymezuje obchodní politiku do takzvané výlučné pravomoci Evropské unie. To zní poměrně jednoduše, ale ta hranice mezi tím, co je obchod a obchodní politika a mezi tím, co překračuje rámec obchodu a obchodní politiky, je už dlouhou dobu předmětem mnoha sporů v zákulisí evropského mechanismu a plně se projevilo při konstrukci a prosazování smlouvy CETA a odráží se i na vývoji smlouvy TTIP, která, nevím, jestli bych řekl, naštěstí byla už prakticky zabita novým prezidentem USA Trumpem. Byl bych rád, kdyby skončila z jiných důvodů, ale tenhle ten důvod nakonec možná bude taky dobrý. Ta smlouva CETA byla na rozdíl od TTIP, u kterého se dostáhlo aspoň jakési transparentnosti, dojednávána od roku 2009 do roku 2014, čili 5 let, jestli si vzpomínáte, což asi mnohem zapadlo, tak vlastně smlouvu o jejím projednávání podepisoval tehdejší předseda vlády Topolánek s tehdejším předsedou Evropské komise Barrosem. A to bylo vlastně naposledy, kdy se objevila informace o smlouvě CETA na veřejnosti a vyplula na povrch až za 5 let, když byla na konci roku 2014 oznámeno, že byla dojednána a byl zveřejněn první text.
respektive dojednaný text prvního znění. Ten text měl asi 1500 stran, z toho bylo asi 350 stran textu. Podle pravidel ostatní byly přílohy, které ovšem měly zpětný vliv na text. Jo? Takže bylo tam například ustanovení na tom, že se bude snižovat cla na auta, a v příloze někde bylo napsané, že se nebude vztahovat snížení cla na auta vyrobené v, teď si vymyslím, protože si tu provincii nepamatuju, v provincii Ontario například. Jo? Čili už vlastně z té samotné té konstrukce té smlouvy vyplývalo, že je jaksi nikoliv obecná, ale zabíhá až do nebezpečných konkrétností. A to byl ještě ten nejméně nebezpečný příklad. Podle Lisabonské smlouvy a podle zvyklostí v mezinárodním právu prochází text potom na obou dvou stranách takzvanou legislativní revizí, která má posoudit, jestli ta smlouva odpovídá plně ve všech detailech zákonům a pravidlům, které panují v těch jednotlivých zemích smluvních stran. K všeobecnému překvapení po této takzvané legální revizi se objevil v únoru, ne, na konci roku 2015 text, který byl úplně nový. Byl rozšířený, měl 800 stran víc, zahrnoval nové prvky proti tomu původnímu textu. A v zásadě se dá říct, že postavení jednotlivých států a konec konců je Evropské unie zhoršoval. Nicméně práce na něm pokračovaly. Někdy v polovině minulého roku rozhodla blahoskloně Evropská komise o tom, že se nejedná o čistě obchodní smlouvu a že tedy ji nemůže podepsat jenom Evropská komise, potažmo Rada Evropské unie. A ta smíšenost se odrazila těch návrzích z té polovině loňského roku v tom, že se začalo pracovat na takzvaném předběžném provádění té smlouvy. A to jenom potvrdilo nebezpečnost charakteru. To předběžné provádění spočívá v tom, že po ratifikaci Evropským parlamentem začnou okamžitě, tam jsou nějaké lhůty, 2 měsíce, po konci měsíce, ve kterém je smlouva podepsána konkrétně, ale to je jenom technická podrobnost. Takže v určité lhůtě začnou ty obchodní prvky platit hned. Pro prvky, které jsou neobchodního charakteru, je nutná ratifikace všemi, a teď mě neberte za slovo, 35 parlamenty, které v Evropě existují, není jich 28, protože v některých zemích mají podparlamenty, v Belgii například, ale ještě v některých zemích dalších. To bylo v polovině minulého roku a to nenastalo proto, že by Evropská komise jaksi nahlédla nebezpečnost svého počínání, ale nastalo to díky odporu, který k CETě a k těm nebezpečím, které z ní vyplývají, byl nesen mnoha nejenom občanskými iniciativami, nejenom evropskými odborovými centrálami, ale i řadou odborných, akademických, právnických institucí, kdy například poněkud paradoxní uskupení, které existuje v Německu a jmenuje se Svaz soudců a státních zástupců, důrazně protestoval proti ustanovení, který je v CETě obsažený, jmenuje se Mezinárodní systém investičního soudu. Já o tom mluvím proto, že tím, že se dostala tato tématika na úroveň jaksi oficiální, tak to vyvolalo řadu dalších a dalších reakcí i v jiných zemích. A ponechávám stranou tu aktivistickou, skoro se mi chce říct naší, stranu problematiky. A začaly se objevovat velké nesouhlasy ze strany politických stran, ze strany dokonce i vládních institucí, které například v Německu vyvrcholily tím, že
se smlouvou CETA bude v rozšířeném zasedání zabývat ústavní soud a bude posuzovat, zdali je CETA ve všech svých ustanoveních v souladu s německou ústavou, respektive oni nemají ústavu, u nich se to jmenuje základní zákon, ale platí plní stejné role jako ústava například v České republice. Tak to jsme byli asi v polovině loňského roku, malý exkurs. A ještě jeden malý exkurs. V té době vlámský parlament přijal rezoluci, ve které nedovolil belgické vládě podepsat smlouvu CETA, protože se obával především o osud zemědělců, řekněme ve vlámské části Belgie, a o osud výrobců potravin, zase řekněme ve vlámské části Belgie. Tohle ten malý detail všemocné Evropské komisi unikl a projevil se na konci, kdy na konci schvalování toho prvotního schvalování smlouvy CETA, kdy v říjnu loňského roku, a možná si na to pamatujete, brečela ministrině, kanadská ministrině obchodu a chtěla odjet asi 4 dny před termínem závěrečného podepsání smlouvy, prostě proto, že Evropská komise na základě oznámení belgické vlády, že nemůže akceptovat, respektive podepsat na exekutivní úrovni smlouvu CETA, tak Evropská komise v podstatě oznámila, že pravděpodobně bude nemožné tuto smlouvu podepsat. Nicméně ty 4 dny se ukázaly jako velmi, řekl bych, časový prostor, který Evropská komise a všechny součásti evropského mechanismu dokonale využili, a hbitě připravili 2 dokumenty. Jeden zaměřený čistě na vlámskou část Belgie, ve které garantovali další výjimky z těch smluv. Teď se vrátím na začátek. Je tam základní tělo té smlouvy, které obsahuje asi 450 stran a 1700 stran nejrůznějších příloh a výhrad. Takže je tam například výhrady provincií Kanady k té smlouvě, to má asi 250 stran. Teďko není podstatný, jestli ty čísla sedí, v zásadě sedí, jo, ale mě jde teďko o to nastínit tu tendenci, jakým se ubírala konstrukce a jaká je vnitřní struktura té smlouvy CETA. Nakonec se podařilo přesvědčit vlámský parlament a tím pádem belgickou vládu, která nebyla v zásadě proti, ale nemohla překročit vlastně ten signál, který přišel z vlámského parlamentu. A na základě těch dvou dodatků, jednoho konstruovaného pro tu vlámskou, respektive belgickou část, a druhého, který ve mně budí teda všeobecné veselí a který je teďko zdrojem velkých rozporů a rozbrojů na nejrůznějších úrovních, který se jmenuje společný joint interpretative document, instrument, společný interpretativní nástroj. Je to 12-stránkový dokument, který má ještě vykládat tu smlouvu. Teďka se nezmiňuji o vnitřních úskalích té smlouvy, jenom jsem chtěl naznačit, jak vlastně ta Evropská unie, a já jsem bytostný zastáncem evropské integrace, je to podivné, pracuje, jak zpracovává odezvy z nejrůznějších institucí a jak vlastně si sama vytváří další a další problémy, protože kromě už tak složité struktury té smlouvy, 450 a 1800 stran, cirka, ještě přidává na poslední chvíli dodatky, jejíž kvalita odpovídá samozřejmě tempu toho zpracování i konec konců zájmům, které se kryjou za smlouvou CETA, což jsou především lobbystické zájmy velkých firem. Takže Evropská komise, pardon, Rada Evropské unie, všechny exekutivní orgány v Radě Evropské unie jsou zastoupeny vlády, tento dokument 30.10. podepsali a poslali ho k další ratifikaci. Další ratifikace, jak jsem se zmínil na začátku, bude několika stupňová. Ta obchodní část musela projít Evropským parlamentem, který ji ratifikoval 15. února, jak to bylo řečeno.
a umožnil takzvané předběžné provádění v té obchodní části. Diskuze o tom, co je obchodní část, teď ponecháme stranou, protože konec konců je pravda, že mezinárodní obchod je jeden z mála pozitivních vlivů, který se může uplatnit v dnešní napjaté situaci. Necháme to stranou. Ta zbytná část podléhá ratifikaci národních parlamentů. Česká vláda to schválila někdy v listopadu, smlouvu CETA, poslala ji do poslanecké sněmovny 22. prosince loňského roku a 28., kde dostala číslo tisku 1000, aspoň se to dobře pamatuje. A do Senátu poslala vláda tento dokument k ratifikaci 28.12. Takže to je stav v dnešní, velmi nahrubo stav v dnešní době. Neodpustím si malou poznámku, protože se té CETě hodně intenzivně věnuju a spatřuju v ní veliká nebezpečí. Snažil jsem se kontaktovat, lobovat, vysvětlovat v řadě v současné době senátorů. Ten nejobecnější dojem, který jsem si z toho kontaktu z těch kontaktů odnesl, je ostentativní nezájem. Jo. A já jsem kromě zastánce Evropské unie také bytostný etatista, tedy i parlamentarista, a bylo to pro mě velmi, velmi nepříjemný šok. Někdy jsem opravdu odcházel z těch jednáních a vypadal jsem si trošku jako oněginovský hrdina, protože to byl smích skrz slzy. Člověk nevěděl, jestli se má dřív smát nebo plakat. Bylo to otřesný. A jenom pro ilustraci, výbor Evropské unie, výbor pro Evropskou unii, Senátu, projednával tuto smlouvu 15 minut a doporučili k ratifikaci. Takzvaný garanční výbor pro hospodářství, zemědělství a dopravu projednával tu smlouvu 35 minut. Z toho jsem 10 minut mluvil já k velké nelibosti všech senátorů a doporučil jí k ratifikaci. Výbor. Je to opravdu smích skrz slzy. Nicméně nesmíme se vzdát a musíme pro ty smlouvy bojovat dál. Kolik mám ještě času? Já jsem říkal, že nebudu moc mluvit. Tohle to bylo pouze expoze. A teďka... 5 minut. Ještě 5 minut. Tak já přeskočím tu prostřední část, která by mohla být také zajímavá, nebo aspoň ji považuji za zajímavou, a pokusím se vytipovat nejnebezpečnější části té smlouvy, které jsou prokazatelně neobchodní. Otázky, které vlastně dohadování té smlouvy vyvolává. A budu je konfrontovat s postojem Evropské komise, tak jak ji reprezentuje navenek. Tak, za prvé. Je to výrazný, říká Evropská komise, výrazný posun ke zlepšení a nárůstu HDP, jak v EU, tak v Evropské unii. Tady se stojí za to říct, že Evropská unie má 500 milionů obyvatel a Kanada 35 milionů. To ještě nemusí být žádný ukazatel. Dokonce ani ukazatel HDP nemusí být až tak výrazný, přestože v Evropské unii je HDP asi 17 bilionů dolarů a v Kanadě asi 1,5 bilionu dolarů. Ale HDP je více nebo méně pofidérní a virtuální číslo, takže ani na základě toho se to nedá sledovat. Ale co je tam nebezpečné? Kanada je součástí nafty, takzvané nafty. Volné obchodní free trade, severoamerická zóna volného obchodu, která zahrnuje Mexiko, USA a Kanadu. A teď vám uvedu jeden příklad. V jedné z těch příloh smlouvy CETA je utopeno, že takzvaný local content, to znamená podíl výrobků, které prokazatelně pochází z dané země, u automobilů se poměrně rychle snižuje až na úroveň 20% v Kanadě. Kanadská auta jednak mají cla,
jednak neodpovídají našim předpisům, což je samozřejmě hloupost, protože jsme všichni lidi stejně jako Kanaděni, ale už jenom těch cel se to týká. Jaké je nebezpečí? Protože existuje zóna volného obchodu mezi Kanadou a USA, tak kanadské, americké výrobky vlastně můžou být z 80% obsaženy po skončení toho období, které trvá tuším 4 roky, taky to není podstatný. Takže v kanadských automobilech může být 80% amerických součástek a přesto se budou dovážet do Evropy bezcelně. Nemyslím si, že by to byla nějaká velká výhoda, ale jenom ukazuju, jaké věci jsou obsaženy v té smlouvě. A protože se mi čas krátí, tak přeskočím k tomu, co je možná nejnebezpečnější. A to je to, že ta smlouva CETA zřizuje a vybavuje mimořádnými pravomocemi řadu nových institucí. Začíná to, řekněme, ad hoc výborem. On není ad hoc, ale je zřízen v rámci CETA a jmenuje se to smíšený výbor CETA. Vedle toho ovšem jistým způsobem inovuje a prohlubuje praxi, která byla dosud v mezinárodních soudních sporech mezi investory a státy, v případě, že investor měl pocit, že stát nějakým způsobem narušil jeho zájmy a způsobil mu škodu, a vytváří se takzvaný systém investičních soudů. Jak může probíhat žaloba nějakého velkého koncernu na stát, to vám ilustruju na případě Austrálie, která, když parlament schválil, že na krabičkách budou odstrašující obrázky, tak koncern Philip Morris okamžitě žaloval v arbitrážním systému, který je prakticky totožný s tím ICS, žaloval Austrálii o bilionové odškodnění a poškození svých zájmů. A proč jsem mluvil o tom smíšeném výboru CETA? Ten smíšený výbor CETA, který není kodifikován ve smlouvě nijak jinak, než že do něj vysílají obě dvě strany spolupředsedy a bude doplněn na základě rozhodnutí obou dvou stran, může vykládat tu smlouvu závazným způsobem pro ten investiční soud. Čili se nám vytváří velmi nebezpečná řada. Jakýsi nedemokratický orgán, postavený na exekutivní bázi, smíšený výbor CETA, vykládá právo pro instituci, právo, které se stane obecně závazným, bude-li ratifikováno ve všech parlamentech Evropské unie, bude ho vykládat pro práci toho soudu. Já nejsem právník, ale to mi připadá naprosto zločinná konstrukce, která totálně vzdaluje podmínky, ve kterých by ta spolupráce regulovaná CETou měla v budoucnu probíhat. Je to výsměch jakékoliv demokracii, ať si o ní myslíme cokoliv, ale jak říkal Churchill, nic lepšího nemáme. Ale hlavně tím, že ten smíšený výbor není vlastně není kodifikovaný ani v hlubokých zákoutích těch 12 000 stran, které jsou svázané s Lisabonskou smlouvou, tak hrozí velké nebezpečí, že bude obsazen tento výbor takzvanými experty. A to jistě nebude nikdo z nás. Jistě to bude někdo, kdo bude muset prokázat už svoji schopnost manažerskou a jinou, čili hrozí velké nebezpečí, že to bude obsazený osobami z vybraného, řekněme, vzorku, velké nebezpečí meritokracie. Tomu bych ještě rozuměl, pokud by to měl být pouze exekutivní orgán, jak se tváří, nebo jak z té textace CETA to jakž takž vyplývá, ale aby vykládal exekutivní orgán právo, přijmeme-li, že to je právo, ta CETA, pro soudní orgán, to mi připadá jako naprosté znásilnění nejenom právnických tradic, ale i zdravého rozumu a vlastně i urážka všeho toho, co se dosud
povedlo v evropské integraci, respektive zvýraznění toho všeho, co se nepovedlo. A abych to uzavřel, což už tady cítím napětí, tak vám rád odpovím na jakékoliv další otázky. Já můžu vytáhnout ty čísla, pokud to bude nutný, protože mám počítači, ale myslím si, že nejnebezpečnější je vlastně znásilnění toho principu evropského práva, protože ta CETA se vlastně stane jakýmsi jakousi částí subprimárního práva té Evropské unie. Jenom třeba pro zajímavost, v článku 30.9 tuším se píše, že se může ta smlouva vypovědět a do 180 dnů od jejího vypovězení jako schází to vypovězení v platnost. Už tam se skrývá spoustu otázek. Může ji vypovědět jeden stát? Prakticky ne. Může ji vypovědět Evropská unie? Prakticky jo. Jo, ale tam o tom se vedou právní spory, ať je to jakkoliv. Dokážete si představit, že za 180 dní je možný zastavit evropsko-kanadskou výměnu a okamžitě zavést například cla? Já ne. Je to neseriózní. Ale ono to je proto, aby to vypadalo, že se tam umožňuje jistá dynamika. Protože hned v následujícím článku se píše, respektive odstavci stejného článku, se píše, že vlastně ano, těch 180 dní, že to platí, ale neplatí to pro investice, kde je výpovědní lhůta 20 let. To znamená, když nějaký investor tady spekulativně udělá investici, protože může předpokládat, že stát v průběhu 20 let udělá něco, co se mu nebude líbit, tak si vlastně vytvoří jakousi nášlapnou minu v tom systému. A pak je samozřejmě otázka, jestli například zvýšení minimální mzdy nemůže být interpretováno jako poškození zájmu investora. A teď si představte, že my to podepíšeme, za rok to vypovíme a ten investor bude mít pochopitelně 20 let na to, aby zvážil a nasadil právníky a obrátil se na ten investiční soud, který samozřejmě bude tvořený z těch všech jako nejlepších hlav. I ten mechanismus je zajímavý, ale to už sem nevleze. Nebo na soudy příslušných zemí, kterou to možnost mu ta CETA dává, ale pochopitelně, proč by to dělal, když tam má jeden investiční soud, který je sestavený notabene ze 45 lidí a jeden ten tribunál má 3 lidi. To znamená, jako ty 3 lidi, s těma se dá dělat prakticky, co chce, protože jsou vytažený ze soustavy soudů, nemají vlastně žádný krytí, tak jako mají obecní soudci. Není to součástí práva, je to součástí jednoho mezinárodního práva. A takhle bych mohl pokračovat, já jsem se rozohnil, to se omlouvám.